Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videjka a tohle videjko bude ze hry World of Tanks PC, jak jsem sliboval už v minulém videjku z Britska. A dneska tu se mnou bude ještě Jirka. Jo, čau. Jirka je znázorněn pleťovou barvou, v podstatě béžovou. No, spíš oranžovou. To je jedno, prostě... Prostě zvýrazně jinou barvou než zelenou. Je jinou barvou než zelenou, teďka na něm míří. No a jak jste si mohli všimnout, tak oba dva máme... Stíhače tam. Stíhače. A Jirka má teda stíhače s více životy. A myslím, že zase s menším damagem. No, tak to nevíš. Nevím, ale myslím si to. Kam já tady... mám švédský tank, IKV-72. Já bych si tady měl někde shodit stroma. Jo, já si tady zajedu do tohoto lesíku, ten se mi tady líbí, já mám rád lesíky. Použiju svůj dalekohled, který jsem si koupil za 500 000 a je docela drahý, ale funguje tak, že mi zvětšuje dohled rádia. Takže když po někom střílím, tak ani neví, kam to na něho létá. Já jsem si tady našel krásné místečko, ale nevím, jestli tam vydrápu. Mám první poškození. Těžko. A chytnul jsem první poškození a chytnul jsem první kill. Teda jakože mě. Ty máš kill? Ne. Ne, oni dali jako tobě kill. Jo, ano. Takže teď jsem tu pouze já. Tady v keřínku. Já si tě najdu. Schovaný. Já tam jdu za ním, počkej. O, počkej! Tam je čtverka. Na tu jdu. Tu dostanu. No, oni už dostanou za mě, ale... Asi jo, no. Já si musím najít nějakou hezkou pozici. Na snajpení v podstatě. Jirka už to teda schytal. Ale to nevadí. No, to bylo takové nevypočítané. Já jsem si myslel, že jsem dál. Že mě nenajdou, ale mě tam najel lehký tank a nasvítil. Počkat. Já jsem byl sice v keři, ale když mě nasvítil, tak já jsem byl na kopci, takže jsem... Totálně prdeli s prominutím, jo. Počkat to, ne. Sakra, blbý stíhač. No, než jsem natočil dělo, tyjo, tak už vyjel pryč někam úplně. Věď nahoru do toho keře, asi. To pochybuju, tam jede, nebo já si zničím... No to je pravda, no, tam máš ten lehký tank, ale tak ten bys mohl sundat. Já bych si sundal panzra, ale tak... Pochybuju, jestli mi to povede. Co to je? Přilepujem. Co to je? Ono tobě neví. Nebo možná ví, ale... Nedostřelí na mě. No, dostřelí, ale nemyslíš si... Aha. Jo mě. Okej, tak co vy. Jo mě! Pomoc! Aha. Ale mám odhalení. No to nevadí. Jo, fajn. No nic, takže opustíme bitvu. Tak jo, opustíme bitvu. Co si dáme? Teďka si dáme dvojkovou. Matilda mě zabila. Trolltilda. Jo. Jinak mám britskou větev rozjetou. Teďka máme druhý tier tanků a jdeme do bitvy. Jinak tento tank mám vylepšený na elitní stav, ale bohužel vždycky, když někam jedu, tak mě dostanou na první ránu. Nechápu, když ho mám vylepšený na elitní stav, jak mě můžou dostat na ránu. Tak on ten elitní stav moc neznamená, že jo, to je akorát vylepšení těch itemů. A ono ti to moc jakože na životech nepřidá, ono ti to přidá spíš na nosnosti, poškození, přebíjení a takových jakože základních vlastnostech mimo životy. Jasně. A já mám lehký tank, který má teda za úkol jet okamžitě dopředu a nasvítit ostatní nepřátelské hráče, aby potom náš tým je všichni jel a mohl sejmout. Jo. Ale máme tady stíhače. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest stíhačů. V jejich týmu jsou pouze dva. Vtipné tak je, že na této mapě jsou stíhači nejtěžšími tanky. To je takový trošku paradox. Ale ne ti naši.
Ještě trojkový. No tak ani ne, protože dvojkové, trojkové tanky, tam ještě moc těžkých tanků není, no. To je pravda. To je pravda. Tak za jednu sekundu vyrážíme a mám na plné výkon, na plné kule to rozjedu takzvaně. Počkat, tady tento, to luxusní mapa. Na této jsem dal minule 5 kilů. Byl jsem hrdinou bitvy. Tak doufám. Hrdinou číslo 1. Tak doufám, že mi to podaří zopakovat tento výsledek. Tento no ano, výsledek i do videa. No, tady se otočím, tady v té kukaní. No, ale musíš mě je nasvěťovat. Připravím se, jo, vlastně. Tak jo, já tam vědu. Kolik jedu? Já jedu 60, tak to by mohlo... Jo, už jsem dva nasvítil, teďka to chytnu. Oh, on mě netrefil, jo, už mě trefil. Sakra, ne. Paradox. On mě trefil do motoru, takže jdu pomalej, no to si děláš randu. Počkej, kámo. Mají Artinu, nemají Artinu, sakra. Nemají většinu Artinu. Většinu těch kilů minulých... Mám další nasvětlení. Většinu těch minulých kilů jsem dostal na Artinách. Jelikož tak Artiny jsem... mají malý ten... No, neprorazil jsem ho. A je po mně, počítám. Asi? Jo, je po mně. Ale nasvítil jsem... Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm lidí jsem nasvětlil, takže... Myslím, že mě ještě přijde... přijde nějaké to poškození díky odhalování. Já ti ho třeba dám, počkej, pokud mě tam dřív nevykylí, když pochybuju. No, i když tam jsou ti stíhači. Tady je naprč, že ti stíhači se nemají kde schovat na této mapě. Z naši, teda. Sakra. Tam bych asi jedné měl, tam bych neměl jezdit. Pojedu tam, pojedu. Měl, jeď tam. Jo, je tam jenom jeden, jo? Ty krávo. No. Hej, teďka mi zasáhl někdo. A ze zadu, asi. Ne? Ne, ta šipka je zapředu. To bylo, nevím, jako já jsem je nenasvětlil úplně jak všechny, jak mě mohl že? Zabít, když je tam barák? Ne, teď dívej, tady máš jednu uličku, druhou uličku a třetí uličku. Jo, jdem pryč. Ven z bitvy. Bitvy. Ono, na prostředku je to takové zvláštní. Tady u této mapy. Tam můžeš hodně lidí zabít, ale taky hodně lidí může zabít tebe. Co? To je dobrý paradox. No. Vylepším si něco na tomto tanku? Nebo koupím si nový? Uvidíme. Čtverkový možná. Když to... Tak trojkovou by tu dáme, jo? Počkej, ale... Musím počkej, tady... já konvertuju. Tak konvertuji. Já si tady zatím najdu, co můžu vyzkoumat. Ale asi nic moc. Mám všecko potřebné. Matilda za 1750. No to vypadá, že já si ho ještě nemůžu koupit. Já nemám totiž 3000 zkušeností. Co? 3000? 3000 maličko. Víš, kolik mě stál tam šestkový OI zkušeností? Už do Tradeals. Jo, můžeš to tam hodit. Připraven? Vždy připraven. OI stojí 17 000 zkušeností. No a co, a na čtverkový tank je celkem dost, jo? 3000 zkušeností. No tak... No jo, pravda, ony ty těžké tanky vždycky vyžadují víc zkušeností a víc peněz. To není těžký tank, je stíhač. Ony jsou celkově dražší. No, stíhači jsou celkem levní, no. Hlavně peněžně, zkušenostně ani ne. Hadsert, jo. Nejlevnější obecně jsou lehké tanky, ale tak u těch je to logické, že jo, protože... Mají málo pancíře a všechno. No, pětkové málo tanky. Málo všeho prakticky, kromě pořádného motoru mají málo všeho. Ale mají beach gun, ne, beer gun, sorry. Beach gun. Artillery. Máme tady BDR-ko. BDR G1B je francouzský tank a je to docela špatný tank, ale má hodně životů a má malou průraznost, ale vydrží všechno. Takže já si myslím, že on by mohl to najet dopředu natankovat a stíhače
protože jich máme hodně, by to mohli rozstřílet zpoza něho, zezadu. Já bych musel tu... Tu už jdeš? Ještě ne. Každopádně on by vám to mohl natankovat. On vydrží fakt hodně. No, že je jediný těžký tank na mapě, vole. Dělej, tak dělej, to. Dělej. No už je to snad načtené. 1 FPS, ne, sakra. To je tím frapsem? Jo, jo. Asi jo. Ty už jedeš? Mhm. Aha. Tak je to frapsem. Dobrý, pohodička. Nevadí. Tady ještě ne, ten těžký tank ještě nevyjel. Já mám teď dostane takovou čočku. Ale Jirku nevidím. Jo, Jirka je celkem vepředu. A, už mám poškození 113, ale teďka bych měl zasouvat. Hodně rychle bych měl zasouvat. Birch gun, po mě teďka střílí. A dostal jsem poškození pásu. A měl bych se skovat, protože teďka jsem nasvětlený a vím to moc dobře. Čekaj, já se tady počkám. O, oni jsou tam? Proč mi to nikdo neřekl? Asi nechci, abych jim to tam vykylil. Doufám, že teďka brzo zmizím, protože jsem v keři. Tady ten těžký tank dorazil. Lehký tank, tuším. Dobrý. Bridge gun. Tak po něm vyjedu, protože mi poškodil pás. Hele, já vidím artillery, ale nevím nějako před sebou, ale viděl jsem ji. Je na základně, nečekaně. Počkej, lehký tank, pětkový, ale... No to co základnu, doufám, že ty dva panzry naše, které tam jedou. To neproletím, ty. Tak jo, měli bychom se starat o základnu. Měli. Asi, bych tak řekl. Sakra, já jsem vůl, já jsem vystřelil, milan. Nevím upřímně, co to BDR-ko dělá. Čekaj, já si tady ještě zhodím jeden strom, abych měl větší krytí. No, on spadl na blbou stranu. Možná ještě zkusím, ne, už nevyvrátím to. Čekaj, takže tady tohoto šmejdíka... Já jedu face to face tady na jednoho týpka. Tohoto šmejdíka nezabiju. Vím, že se Vodko tak nemá hrát, ale mě už to... Nebaví tady tak kolem nich klíčkovat. Já celkem jo. Jsem teďka celkem v pohodě, protože myslím, že je teď těžký tank. Ne, těžký ne. No, já ho uvidím. Vidím ho. Jo. Ten dostane čočku, kámo. Nedostane, sakra. Tyjo, on ujel. On snad věděl, že ho sleduju. To není dobrý, to není vůbec. Tak já tady mám jednoho adepta, ale on mi zajel do křoví a v křoví to není nejsem. Vůbec dobrý, pro mě teda. Spolně. Ta arty na to pěkně killy. Je vůbec možná, aby po zásahu artinou byl ještě živej? Je. Pokud jsi těžký tank. Pokud jsi stíjač, tak taky. Matilda! Sakra, Matildo. Někam. Blbá Matilda. Já do nich prostě najedu, oni blbá tam všichni Matilda. Mají 10% životu. Já umřu pod rukou Matildy, to si děláte srandu. Já do nich ne, prostě najedu. Umřu, ne, neumřu, ona umře. To může jich tak málo. Čum. Do prčic, proč se mi to laglo? Ta Matilda je teďka krásně odkrytá. Nádhera, bum. Netrefil si mu zase. A, už je vidím. Já už si mu zase netrefil, Matildu. Ta troll Tilda. Hej, Matilda je poslední živý tank, jedem na něj. Já jsem kousek od ní. Já taky. Ty mě předjedeš. Ty mě předjedeš. Jo, ale ona mě možná ještě zabije. Tak ne. Bumba. No, tak dobrý. Kolik jsi dal damage? Já strašně moc. Jo, 0. No, ty? 113, ale taky to není jakože nějak moc, no. Je to já maličko. Já 0.
Nedaří se nám. Nedaří se nám. Na to, že hrajeme se stíhače, je to dobrý. Snad. Trošku. Ale tak stíhači většinou nemývají moc killu, ale mývají hodně poškození. Dobře. No nic, teďka si dám poškození, už to vidím. Já už to cítím v kostech, že si dám teďka poškození nějaké. Nějaké hezké. Kapa. Ne, jo, čtverkové, to nemusí být tak špatné, ale jich tam hodně. Musíme si najít, to je na prdy, jezdit po mapě za stíhač. Musíme vyjet někde na kopec, hodit si tam strom a střílet tam. Jo no, ale tady si je Kort, když já mám daleko hled, že? Tady je hodně kopců, takže to je dobrý. Tak já nemám daleko hled, to je ten problém. No, tak to nevadí. Ať tě nasvítí, já si možná ani koupit nemůžu. 5000 není moc. Jo, už to bude. Už se to načetlo a zaš jedeme. Vyrážíme. Pak bych dal ještě tak jednu bitvu. Jo, však jo. Tomu já tě asi střelím omylem. Jak dlouho už natáčíš? Nevím. Taky. Prostě až dotočím, tak dotočím. Jaký kousíček od Jirky. Ne, počkej, já si natočím, aby ti to nezasáhl. Ty proč tam jdej, vole. Jirko, podívej se nahoru. Dobrá češka. Tak jo, tady bych shodil tento obrovský strom. Perfektní. Pan Štuk 3B nám ho tady shodil. Takže se do něho skovám. Já se skovám sem. Tože a budu nám střílet. Kdo nám bude nasvětlovat, kámo? No. Tady je stíhač jako kráva. Já nejsem lehký tank. Máme lehké tanky. Kámo, se mi jdou všichni stíhači. Dva lehké tanky, však toto je perfektní pozice pro stíhače. A to nevadí. Když tady bude hodně stíhačů, tak aspoň dáme hodně damage. Dohromady. To je pravda, ty jsi zhodil. Tady bych zůstal. Tady je fakt dobrá pozice. A jdu ještě o kousek dál. Oni ti na ten obzor fakt vyjedou. Tady jdeme tak, bum, shodil jsem strom. Tam někdo je. Jo, však co, já ho zničím dřív, než si mě všimne. Pohodička. Tak ne. Ne, já se tam nemůžu asi vrátit. Pomoc. Pomožte mi. Já ti tu shodím strom a ty tam vyjedeš, jasně, tyjo. Takový. No dobrý. Sosko, kámo, sosko. Někdo použil sosko. Ne, já musím vyjet nahoru, já mám nízkou pozici. Pozici. Já jdu asi sem. A tu nechám Jirku Jirkou. Čum Jirko. Tady vystřelíme. Bum. Kámo, teď dostane čočku. Nikdo neví, kdo to vystřelil. Bum. Ale byl jsem to já. No, jenomže jak to... Kámo, to je IKVčko. ...udělat. Jsi s ním stroma. Odhalení? Sakra! Odhalil jsem vám jednoho tanka. Asi, jo. Jo. Klopína. Tak dík. Klopíno, jedu po něm. Kurňa, Klopíno mě killí! Co to sakra... Oho, mám zničení. Ne, mě killí Klopíno. Nebo co to je za vole? Pepíno... Já jsem vám je odhalil tady strašně moc. Ne, tady je strašně moc. To prdele. Mám kill. Hacr mě zabil, ale... On si vjel úplně do toho křoví, kde jsem byl já. To je ty jsi ho vypl. Jo, já jsem ho zabil, no. Ne, ty ne. Ty máš jenom jeden kill. Aha, okej. Tak já nevím, někoho jsem zabil. Mám tady lehučký tančík. Mhm. A střílí po mně Artina a ještě nějaký další tank. Jak vidíš, no. Že to vystřílí. IKV 72 ze zadu, no klasika. No tak nevadí. Jdeme pryč z bitvy. Ej, sami stíhači jenom zůstali. Get wrecked. Takže já bych teď... Tak co, ještě jednu bitvu teda? No já bych teď dal poslední bitvu do videjka. Uvidíme. Dobře.
Ne poslední bitvu jako naši, ale poslední bitvu do Jejka. Ano. Ne, ok. Já jsem se chtěla jenom pochlubit. To se ti moc nepovedlo. Pardon. Tak já jdu zase M2 Lite. Ten tank se mi moc nelíbí, ale nemám nic jiného dvojkového a L60 je totálně na nic, takže... Ne, počkej, porážka, jdeme pryč. Hop, tahnem. Jdeme trojkovou bitvu. OK. Nečekaný zvrat. Ne, já jsem nepřipraven, tak teď, tak. Nepřipraven, připraven. Tak. Tuto. A bum. Bitva. Jdeme do bitvy. Ale na nějakou hezkou bitvičku bych se tam dal třeba s nějakou jadernou pozici. Trošku unavený. Tak je po 11. Opravdu? Ale vím kam ho střílet. Do zadku. Tam ho zapálí, že vybuchne. Jelikož ho mám v blicku, jak můžou pravidelní diváci vědět. Říkáš tak, kdybych jim měl 10 000. Oni budou. Asi ne. No to jo. 0.1 exp. Toho se bojím. To je OI. To je japonský tank. Jo. Tak, super těžký mám. A mám potom aj OI, který je hnedka po něm. Počkej. Já pojedu někam úplně jinam. Už mám docela dlouho. Šetřím tyka na ONI, což je vlastně po OI. Mm-hmm. A je to 7. tank. Jirko, já ti zastřelím. Je mi jedno, že dostanu pokutu, peníze na to mám. Opovaž se. Ale mě mi tam nevěděl. A ty jsi debil! Zabil jsem tě. Ne, nedostal jsem ani jeden damage. Dobré. Bylo těsně tam, přede mě. Kamo, ty jsi tam běl. Jo, šik jo. Já jsem se ještě díval přes pravé tlačítko, kam to střílíš. Tak jsem tam byl. Já projdu tady vodou, ale asi se potopím, já se topím! Pomoc, topím se. Dobrý, už se netopím. Jak se můžu potopit s takovým tankem? Je moc nízko, že? Mám moc nízký podvozek. Nebych se tady... Jo, tady je tank. Pozici. Já tady přejedu chudákovi před ksichtem. S prominutím. Pardon. Omlouvám se ti. To asi neroztřelím ten barák. Já jedu tady nahoru. A tam určitě budou zase tanky, že? Já už to vidím, tyjo. Já bych obsadil základnu a vykašlal bych se na to. Počkej, tam někde budou tanky, ale... Měly by tam být tanky. Počkej, co? U vás jsou nějaké tanky. Proč já jedu tam? To je blbý nápad. Oh, tady nějaký těžký tank. Zhodím tady na... nebo nezhodím, já nemusím ani sazovat. Tady na vrchu ty stromečky, sice nikoho nevidím, ale to mi nevadí. No teď jsem mu narval dobrou čičku. Je tam vůbec někdo, já nikoho nemůžu odhalit. No, možná. Jsem asi moc daleko, co? Jsi moc daleko. Tak jo, vyhráli jsme. To bylo jednoduché. Cože? Jo, vyhráli jsme. Jo, a základna obsazená. Ano. Bum. Nevím, proč si ho vůbec nehlídali, tu základnu. No. Protože jsou to noobové. Čiby. No, nevadí. Dobře. Takže lidi, já bych se s vámi pro toto videjko rozloučil. Jestli se vám líbilo, dejte like, jestli chcete odebírat můj kanál a další videjka, dejte odběr. A čau.